Máme tady oba dva koníky a to znamená, že Hanka Bernatíková s Lesou mají start polen. Tady už vystrčila i kostí na smrtelný. Tak už se blížíme pomalu k závěru. Už to nebude dlouho trvat, ale pustíme vás do vašich oblíbených hospod. Krásně. A vy odejdete domů, my taky, zastal světla a všechno bude. Pojď. No co? Pojď. Opa. Ne. Všechno bude jako dřív. 50. 51. Opa. Toč! Děkuji. Ona to chtěla, ti to řeknu. Dobře. Svěžila to. To je moje. Takže máme to smula trestný body v čase 1:04:40. Pěkný čas.